Vážení diváci, pohodlně se usaďte, budu vám povídat o svém cestování po Filipínách. Poprvé jsem se na Filipíny dostal v roce 2008. Jel jsem tam protože jsem nevěděl, co s životem, neměl jsem práci, peníze docházely, nikdo mě nechtěl zaměstnat a tak jsem si řekl, než utratím poslední peníze, tak prostě pojedu na Filipíny. Uvidíme, co se stane. Ještě musím říct, že mám zrakovou vadu, což mé cestování trochu ovlivňuje v tom, že se špatně orientuju, jak špatně vidím. No a tak jsem to vyřešil tak, že jsem se na chatovacím serveru Person.com seznamoval s Filipínkama, a s kterýma jsem se teda přátelil, a jedna Filipínka jménem Angie mě přivítala v Manile. Postupem času jsem ty Filipíny docela procestoval, protože pak jsem je navštívil ještě několikrát. Tady vidíte místa, která jsem navštívil, a ještě teda nějaké další místa, které tady na té mapce ani nejsou. O těchto místech si potom něco povíme. Angie mě v Manile čekala na letišti. Já jsem měl objednaný guest house. Bylo to takový chudý guest house ve čtvrtí Malete. Tam jsem se teda ubytoval. S tou Angie jsme se hned tak nějak, jak bych to řekl, důvěrněji poznali a spřátelili v tom guest houseu. A k té Manile ještě musím říct, že teda to byl pro mě docela zážitek. Je to město takový ten tropický chaos. Ty dopravní prostředky, které vidíte, to jsou jeepney. Jeepney je takový upravený nákladák, je to typický prostředek po Filipíny. Leze se tam zadem, když chcete zastavit, tak začnete bouchat do stropu a řvát para para. Řidiči zaplatíte a on vám zastaví a vystoupíte v podstatě, kde chcete. Jinak jsou tam trojkolky, jsou tam i nějaké taxiky, jsou tam autobusy. Tady vidíte tu trojkolku. No, co se týče té Angie, tak ji vám ukážu. Angie je Filipínka střední třídy, pracovala jako fakturantka v společnosti, která dodávala vodu. Do práce jezdila podle spojení 1,5 hodiny až 2 hodiny a stejnou dobu zpátky, někdy i díl, to znamená stávala ve 4, kolem 8 byla v práci, v 5 šla domů a mezi 7 a 8 byla doma. Aby tohle zvládala, tak měla služku, která se o ní starala. Vůbec tady ty služky jsou na Filipínách hrozně rozšířené pro tu střední třídu. U nás bohužel tu služka, ta by se teda taky hodila, ale ty ženský jsou tak drzí, že nevím, no, nebudu komentovat. Každopádně po té, co jsem odešel z toho hotýlku, tak se chvíli bydlel u Angie a chvíli v takovémhle krásném zařízení, což mě zajistila. Je to zařízení, kde se ubytovávají v podstatě konferenční hosté. Je to něco jako hotel, ale ne úplně pro turisty a víceméně pro jakousi firemní klientelu. Jak jsem tam byl, tak to bylo docela prázdné. U té Angie doma to vypadá nějak takhle. To, co vidíte tady na stole, to je rejže přikrytá tím poklopem, aby to nesežrali krysy. Na obrázku vidíte její dceru Angie, která se potom vdala. Jinak je tam hodně svatých obrázků, oni jsou nábožensky hodně založený. Ty
Ty Filipíny, to je docela drbárna. My, když jsme chodili v té její čtvrti, tak ona nechtěla, aby jsme se vodili za ruku, protože by si mysleli, že jsme už zasnoubení. Ještě teda musím říct takovou pikantnost. Já, jak jsem se seznamoval, prostě kromě té Anži, já jsem se seznámil přes ten internet ještě s Filipínkou, která se jmenovala Ganda. Ona sice byla vdaná, ale hrozně toužila se mnou potkat, tak nešlo jinak, než si s ní domluvit schůzku, což se teda jako povedlo jenom částečně, protože my jsme se vůbec nemohli najít. Takže nakonec nás dohledávala ta Anži, což byl zážitek, který se u nás tak úplně nedá zažít. Já jsem jako z toho byl docela vyplašený, jak to nakonec dopadne. Jenomže už jsem nemohl couvnout. Ve finále to dopadlo tak, že jak se potkali, tak začali spolu žvatlat v tom jazyce tagalog, vzali si mě mezi sebe a chodili jsme po Manile ve třech. No, co k tomu dodat? Je to, a takových zážitků tam bylo víc, které se u nás neúplně, nedají se tak úplně jednoduše zažít. Přece jenom to chování na těch Filipínách je jako hodně odlišné než u nás. Oni jako jsou sice křesťané, ale to křesťanství je tam, řekl bych, takové tropické. No. Ještě musím říct, že jak jsem si stěžoval na to, že mám prostě problém s tou prací, tak Angie pověděla, že teda se o to postará a že až se vrátím, takže všechno bude jinak, a udělal nějaký rituál, o tom se teda vám ještě zmíním. Nicméně, jak jsem se vrátil, tak se mi skutečně změnil život. Ta Angie, co udělala, co slíbila, to udělala. Skutečně se nějakým způsobem postarala, alespoň já si to myslím. Tady jsme v Intramuros. Já těch fotek, památek a z té Manily moc nemám. Já jsem tam tak nějak žil. S tou Angie jsme sice někam chodili, v tom Intramuros, tam nás docela natáhli. Jsme jeli na tom koníčkovi v tom kočáru a on si za to řekl teda neskutečný prachy, ten chlápek. No, taky zážitek. Tady je Luneta, to je takový park, kde je jezírko a ostrovy, prostě ostrovky, takové zmenšené Filipíny. Je to asi 1500 metrů, se tam chodí. Ta Angie vůbec neuměla chodit, ta vůbec není zvyklá chodit. Ty Filipínky vůbec prostě v těch městech nejsou moc zvyklé chodit. Tady vidíte, ještě je tady takový památník na Rizala, jak ho popravili. Ten Rizal je filipínský hrdina. Jinak těch památek v té Manile, já jsem se o to až tak moc nezajímal. Já jsem tam spíš tak nějak jako žil a nasával atmosféru. A k té atmosféře musím říct, že jednak jsme byli na mši, kde ona prostě tam něco provedla, a pak jsme teda byli na procesii Santo de Maligaya, což je nějaký takový hybrid mezi křesťanským procesím a fotbalovým zápasem. Ty Filipínci tam byli pomalovaní jak divoši, řvali jak divoši, no ale bylo to křesťanské procesí. Takhle vypadali. Oni taky měli tam takovou zábavu, že políkali, teda dávali do pusy benzín a plývali to přes zapalovač, takže takhle plývali oheň. No prostě byla to docela exotika. No a co bych ještě řekl, tak se postupně můj pobyt v Manile nachýlil a
Nakonec mě teda Angie posadila do autobusu, kde se postupně nahrnuli další lidi, teda napřed prodavači, všichni koukali na mě, protože já jsem tam byl jediný cizinec. V té době, v tom roce 2008, těch cizinců na těch Filipínách moc nebylo, teďka už je to jiný, tak se ke mně nahrnuli ty prodavači, no já jsem vytrvale odmítal. Pak se teda autobus rozjel a já jsem odjel směr Leyte.